Vesnička Heřmánky se nachází v malebném prostředí Oderských vrchů na břehu řeky Odry. První zmínka o obci, patřící od samého začátku pod Oderské panství, sahá až do roku 1362. Zatímco německý název měli Heřmánky jen jeden, Klein Hermsdorf, českých verzí vystřídali několik. Malé Heřmanice, Malé Heřmánky nebo Heřmaničky. Název Heřmánky se ustanovil až po roce 1918. Mezi nejvýznamnější památky obce patří pozdně barokní kostel neposkvrněného početí Panny Marie s lidovou výzdobou z roku 1783. Tomčíkův tys nebo pramen Jubileum Quelle zas patří k jejím přírodním zajímavostem. Heřmánky jsou rájem pro pěší i cykloturisty. Vycházka kolem lomů a švédské skály vede lesy, ve kterých se, podle pověsti, za švédských válek ukrývali místní obyvatelé i s dobytkem. V Heřmánkách se dodnes udržují tradice jako masopust, pálení čarodějnic, kácení máje nebo mikulášská nadílka.